Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu Čekranč podcastu. Dnes jsme si pozvali Petra Borkovce a tak řeč bude pravděpodobně, pravděpodobně o všem finančním i nefinančním, uvidíme, k čemu všemu se dostaneme. Petře, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. U poslechu vás vítá Ondřej Holcman a můj kolega Luboš Kreč. Dobrý den. Petře, dneska začneme trochu netradičně. Jednak proto měl tady původně s váma sedět i Petr Stuchlík a my jsme vás chtěli nechat představit navzájem, protože nás zajímalo, znáte se dlouho z branže, co si o sobě řeknete. Ale naštěstí já si můžu vypomoct to, co napsal Petr Stuchlík nedávno na svůj LinkedIn, kde jste oba hodně aktivní. A on tam napsal vás, že dneska už rozvážný manažer, řekl bych až státotvorný, tak jste už dneska rozvážnější manažer, než vás možná Petr Stuchlík znal z té éry, kdy jste budovali partners a fincentrum že tam teda dodal starý dobrý Brko. Ne? Ano, starý dobrý Brko, k tomu se pak dostaneme. Dobrý brko. Bojovník z nešvary všeho, všeho druhu, k tomu se dostaneme. Ale vlastně, jaký je dnes Petr Borkovec, když byste se měl ne zhodnotit, to, a toho jsou asi jiní, ale vlastně, jak, jak vy to vidíte? Uh, Já o tom mě překvapilo, no, to, co tam napsal. Já si myslím, že on reagoval jenom na tu jednu akci na té konferenci, kde jsem, se mi to podařilo, byl jsem takový rozvážný, sám jsem se cítil rozvážně i když teď zrovna v pondělí jsem byl na nějaké konferenci s panelu s Tomášem Raškou, a když jsem mluvil o dluhopisech, tak říkal, ten, ty se, vy jste se zase nějak rozvášnil, a, takže asi jsem jako rozvážnější než před 20 rokama, to je pravda, nebo před 15. Už nevypisuju tolik v diskuzích jako tehdy, kde jsem opravdu ty věci byl extrémně osobně a, a měl jsem pocit, že dokážu každého přemluvit, aby měl jako můj stejný názor, takže to jo asi se dokážu o něco, o maličkou kapku víc kontrolovat, ale ne o moc. No, to mě jako, furt bych nemohl být politik, protože prostě furt co na srdci, to na jazyku a, a mám problém vlastně jako neříct věci když teda nemám nějakou dohodu, nějaký confidentiality, tak to většinou pak už jsem schopen jako být ticha. ale pokud mě tohle zapomně někdo říct, což mi má lidi někdo řekne, tak pak musí počítat s tím, že když se mi na to někdo zeptá, tak prostě to odpovím a řeknu to. A řeknu na, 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 na věci, co vidím, říkám prostě svůj názor. A ano, bojovník z Nešvary, tuhle se mě ptal jeden, no, asi Martin Fiala, to byl v šéf IT vlastně velvonu a, a chvilku, jako v košíku, tak nám dělal takovou jako, jako revizi, to, jak, jak děláme tu banku, jak jak to IT tam funguje a tak. Tak se mě ptal, že taky sleduje jednou ty moje příspěvky na Linkedinu a jestli. Jestli to myslím vážně. jestli jako proč to dělám, jakože, protože jestli mě to stojí za to. Já říkám, no já nevím, no já si myslím, že je důležitý o tom říkat ty věci. A on říká, aha, takže z přesvědčení. Říkám, no já jsem přesvědčen o tom, že ty věci se musí říkat. Někdy je to tak, že samozřejmě každý, kdo může říct, hele, tak ale vy taky neděláte všechny věci dokonale, což a bude mi pravdu, neděláme všechny věci dokonale, nedělali jsme vždycky všechny věci dokonale, ale ani to není důvod, abychom neupozorňovali nebo abych já neřekl svůj názor na něco, co si myslím, že není správný a stejně tak pak nenesl odpovědnost za to, když my neděláme věci dokonale a skvěle. No. Takže mám na to asi trošku jako větší odstup a konec konců Petr, jestli mě to by měla měl radost, no. jako není dost věcí, ve kterých mě jako ovlivnil, ale jednou, hodně, hodně dávno mě řekl, že důležité se z toho hlavně nepostrat. A – Z čeho konkrétně? – No ne, obecně, obecně. že jsem že měl opravdu pocit, že hodně věcí beru velmi osobně, jo? což ještě dneska to tak mám, ale už daleka netolik a na tohle, tohle jsem nezapomněl a opravdu se ten odstup snažím jako brát, no, jakože některé věci jsem fakt si pouštěl až moc chtělů a přitom to třeba, přitom v managementu to třeba nemám, protože v managementu tam opravdu jako ty věci, když vedu lidi, tak jsem ochopen, ochoten říct, naopak, hele, je to člověk, takže a lidi prostě dělají chyby, většinou dělají věci s přesvědčením, že chtějí dělat dobře, ale neudělají tak dobře, jak já bych si třeba představoval, a já jsem s tím OK, ale jakmile se někdo dotýká partners, finančních věcí, finančních produktů, případně nějaký jiné věci, tak pak v tom najednou ten odstup jsem neměl a teď už ho má většinu. Ale je pravda, že v těch příspěvcích třeba na Linkedinu, kde jste opravdu celkem hodně jako no. aktivní a má to poměrně jako velký dosah ty vaše příspěvky, tak tam dovede být, dovedete být hodně jako jízlivej a hmm. pichlavej a osobní vlastně. Jo, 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 jo. Jako, a co je vlastně ten spouštěč, jako jestli to je, že se vás něco dotkne, a nemyslím jako osobně, ale prostě třeba biznisově, nebo uh, je to vlastně o nějaký nějaké osvětě toho trhu, co je vlastně to, co vás jako spouští? Nebo ráno přemýšlíte, či bych dneska zaujal ne, český ne. LinkedIn. Ne, fakt ne, jako já všechny příspěvky, co dělám, a i ty, co jsou o partners, nebo o tom, co dělám, jak děláme, tak jsou vždycky jako impulzivní. Jo, jednou jsme byli s Petrem Hrubým, když jsme byli na mistrovství světa ve fotbale, tak, tak, jsem říkal, já jsem se zdržel na záchodě, jsme šli na fotbal, jsem se zdržel na záchodě, jsem psal příspěvek, <laughs> což ne vždycky je to tak rychlý, ale, ale většinou je to nějaký impuls. Něco mi jako u těch hejtovacích příspěvků, tak mi něco fakt popudí. A skutečně je to, je to, o tom, že mě ta věc naštve, že existuje, že proti nikdo nic nezdělá, nikdo, ne, ne, nikdo, na ní neupozorňuje, neví se o ní a mám pocit, že je potřeba o tom aspoň napsat a tím přispět kapkou, že se o tom ví, že, jako, že o tom novináři se o tom dozví, že můžu o tom něco napsat, protože můj dosah je samozřejmě v úvozovkách velký, že jo? jako je směšný, proti, že by dokonce jako ovlivňuje komunitu, která to ještě ví víc dávno, že jo? takže my si tam můžeme jako naklikat, my už to všechno víme odsouhlasíme to všechno v diskuzích, ale i tak to nemění na tom, že je dobrý o tom napsat. O některých věcech se třeba jako neví a získí se to. Spoustu věcí, co píšu, tak já nějak neskoumám, neanalyzuju, nesledu, ale objevím je a říkám si, OK, tak to se na to podívám, pak se chvilku podívám na pár jako stránek a řeknu si, jo, to je jako dobrý téma, dobrý o tom něco jako napsat. A opravdu hodně těch věcí mě fakt jako popudí, no? že tam je ta emoce, když je píšu. Zároveň jste říkal, že jste si spoustu věcí uh, bral osobně nebo do nějaký míry, ale on, ten váš biznis je už z principu asi do nějaký míry osobně, ale hlavně je asi pořádně tvrdý. Ten, ta poradenská branže a všechny ty věci kolem to asi není úplně jako uh, v rukavičkách. No, je to lepší, jak říkám. Jo? Vemte si, že dneska bych tady seděl s Petrem Stuchlíkem. Uh, myslím, že jako máme velmi dobrý vztah s Petrem Hrubým uh, a, a, vlastně i mezi těma firmama je to jiný, než to bylo. Jo? Úplně jiný. Jo? Že dřív to bylo fakt na nože, fakt jsme se neměli rádi, říkali jsme si ošklivé věci, dělali jsme si ošklivé věci. Dneska ta, ta úroveň toho trhu je někde jinde a vlastně se často i jako rádi vidíme, že prostě máme vlastně stejný problémy, stejné výzvy a když si nebudeme dělat zrovna nějaké velký schválnosti, což dneska už neděláme, protože jsme se to odnaučili, protože víme, jestli to dokážeme vrátit, tak to nestojí za to. Uh, takže takže v tom, je to, v, tom je to, jiný a v rukavičkách vlastně navzájem jsme, protože jsme zjistili, že, že vlastně si že vlastně nedokážeme úplně na sobě nějak jako výrazně jako parazitovat, no? a že se vlastně potřebujeme v mnoha, mnoha ohledech, no? Ale jako jiný je to, je to hrozně jiný, ještě jako mezi náma, jak, jak k tomu přistupujeme, jo? A, a, to některý štve, jo, že třeba, a to je takový osobní, jo? ale uh, třeba jako Říkám, Petr Hrubý je velmi podobná kategorie Asi jako Asi pro, pro, no? pro ty, který... Jo, taky nejznají. jako, určitě jako je jiný než my, ale vlastně budoval to od píky. No, on začal chodit, prostě pracoval, naučil se to a tak dále a tak dále. A, Petr Sluchý, tam se asi pamatují jiný zážitek s ním, a, kdy vlastně jsem s ním seděl někde, a řekl že hodně dávno, a těch interakcí jsme měli relativně málo, ale byli jsme někde na nebo na obědě, a už to bylo jako v těch klidnějších časech, ale ještě byl ve Fincentru, a on mi říkal, hej, vy to hrozně žerete, hrozně to žerete. Jako já prostě, jako já, kdybych, kdyby mě vydělával prodej toaletního papíru, on říkal, kdyby mě prodával, prodával prodej hajzel papíru, mě vydal tolik, co tohle, tak to budu taky dělat. A to je ten rozdíl. Jako já, já bych nešel prodávat toaletní papír, protože mě to nebavilo. Tohle mě baví. Tohle je něco, co jako já to mám jako svůj svět, svůj život. Baví mě v tom vymýšlet nové věci, posouvat se v tom. Pro ně to bylo opravdu, pojďme vydělat prachy. On, by, on, je mediální, on dělal mediální biznis, on, Martin taky, a tam viděl nějakou příležitost, tak to šli vlastně jako udělat. Jo, teď dneska jsme měli třeba zajímavý sedánek jako s, s jinýma jako podnikatelmi, jeden z jiného oboru, jeden z finančního, ale z jiné sekce. Že jsme jako multigenerační předávání, prostě jsme se chtěli navzájem nabrýfovat, jak do tomu přistupuje a bylo to jako hrozně zajímavý. Ta diskuze, protože každý jsme byli v jiné fázi, a tam jako jeden říkal, hele, někdo, jako, ně, přišel někdo a říkal, hele, to já až jako můžu, tak chci, aby to všechno prodali, rozdělili si prachy. A já jsem říkal, no a, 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 další říkal, no hele, já to dělám pro ty děti, protože on byli překvapení, že já těm dětem to chci dát relativně málo. A říkám, tak to jsem se zadal, že to musím tak že jsem pak tak zlej. A on říkal, já to dělám pro ty děti, no ale já nepodnikám pro děti. No, ani náhodou. Jako pro ně podnikám jenom z toho pohledu, aby viděli, jaký to je dělat práci, co mě zbavit. baví že je hezký mít živo, kde člověk cestuje, paří hry, má prostě nějaké kolektiv kamarádů, prostě může číst, může se dívat na seriály, může strávit mraky času s rodinou a přitom může dělat práci, co ho baví a naplňuje. Ale jako, abych řekl, že pracuji pro to, abych vydělal pro děti, to ne. Ale my to máme tak, že já cítím jako obrovskou odpovědnost nejen ke klientům, ale k těm lidem, co se mnou podnikají. Protože jako těch pár tisíc lidí je na nás vlastně jako závislý, že neuděláme chybu, že to budeme dělat dobře, že jim tam nevložíme do portfolia nějaký nesmysl, že jim budeme vytvářet dobrý zážitek nebo jako zázemí, který jim umožní jako fungovat dobře a dlouhodobě. Takže pro nás to multigrační přežití je ne, nejen kvůli tomu, že jsme vytvořili nějakou hodnotu, nejen to, že chceme dokázat, že ty finance jdou dělat jako hustě a, zdo, a, opravdu jde, dělat tu dokonalou finanční službu, ale už jenom ten závazek je vůči těm pár lidí, kteří nám věřili, že to neprodáme, že prostě také se nezmíní jejich život, že tam přijde nějaká korporace, změní jim všem smlouvy, tak ta odpovědnost je jako mnohem větší než to, jestli jako moje děti budou něco mít nebo nebudou. Já jsem asi správce. Jo? My to se vlastníme, ale já to furt tak, že jsem správce nějaký platformy, která umožňuje lidem jako je Martin Čves vybudovat super pojišťovnu, Uh, uh, Luce Simbartlové vybudovat a zpravovat úžasnou investičku a všem našim partnerům, francízantům, manažerům, profiporadcům, kterým vlastní úžasný jako poradenský kanceláře, provozovat jejich biznis. A naše práce samozřejmě dávat ty náměty a tu inspiraci a pomáhat jim v tom. A dneska už to není tak, jak dřív, že to byl jako nováčkovský biznis, že prostě přišli, zmizeli, přišli, zmizeli. Dneska jako většina toho trhu jsou jako zkušený lidi, který znáte. Je to opravdu velmi osobní. A tohle Petr tam nikdy neměl, on se o to chtěl utíct. Já naopak… – Tak prodalo to taky ostatně že jo no, no? No. No? dobře to no? prodal. – Jo, jo, prodali to, no dobře, prostě tak jako… No, – Tak neměl, nemá se špatně asi, no. – Já myslím, že by to mohlo být lepší, no, jakože… <laughs> – Já bych to bral. <laughs> – Jo, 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 tak já nevím, co mu vlastně jako zbylo, prostě jestli vůbec jako má něco, nemá, já to je jedno, to není podstatný. ale jako na tédyčí na dobu to prodali dobře. A, no. a, a, vy když zmiňujete vlastně, že uh, to děláte, protože vás to baví, vy jste vlastně celý život v tomhle, v tomhle odvětví biznesu. A to se trochu ptám, protože ty začátky úplně vlastně uh, nevím, nebo jako jestli jste dělal něco úplně jiného, ale mám takový pocit, že jste spojený prostě se světem financí. Jo, začal jsem jako učitel, že tak já jsem byl na výšce, studoval jsem, uh, pak jsem byl vlastně pomocná vědecká síla, myslím, že ve třetí, ve čtvrtí, pak jsem byl, uh, byl technik pro výuku v pátíku, pak jsem byl doktorant. Uh, učil jsem, někdy v Páťáku mě tedy oslovilo OVB, No, mě, já jsem nějaký inzerát někde, tak jsem se přihlásil, jsem, když to učím, tak bych to mohl umět i v praxi. Tam jsem zjistil, že to není vůbec o těch financích, ale že to o té, opravdu o té praxi a o tom obchodě, a, že jedna věc je znát to teoreticky, druhá věc je dokázat to zobchodovat. Takže to byla zajímavá škola. A, ale ano, ve financích jsem celou dobu vlastně, a ty mě bavily, to jako samozřejmě měl jsem nějakou fázi, jsem potřeboval to zmotňovat něčím ještě jako jiným, že jo, Vysklezeno a podobné věci, N ale, ale ve financích jsem vždycky, předtím jsem měl už jenom vlastně brigády, no, jako nebyl jsem. No. Hm. Hm. A Mm -hmm. I proto, nebo tedy i díky tomu, vyznáte finanční duši Čechů, když to tak nazveme, vlastně trochu vzletně. Za, posl za poslední dekády jako málo kdo, protože vlastně jednak se tomu věnujete celý život, i díky té vaší síti a těm těm partnerům, vlastně vidíte až do jejich jako peněženek, jste s nimi v blízkém kontaktu. Mm. Tak jak vlastně myslíte, že s tím vším, co se dneska děje, se uh, my jako Češi vypořádáme na té jako nějaký ekonomický rovině finanční? Byla tady teďka nějaká konjunktura, teď je tady nějaká krize. Jak vy to vlastně sledujete i s hmm. nějakým tím historickým kontextem? Tak furt mám samozřejmě nevýhodu, že žiju v Bublině a zároveň uh, mám jako úžasnou manželku, takže jsem odskýněný od spoustu věcí jako toho reálného života. Jo? Že prostě opravdu to zázemí mám prostě hezký, takže a já jsem jako nepraktický a zároveň už jako před mnoha lety, když ještě táta po mně chtěla, abych, když jsem měl bydlet u něho v baráku, nahoře jsem si měl opravit patro, tak očekával, že to opravím já, že jako rodina zedníků, prostě, nebo děda byl z zedník stavitel, že táta byl ta automechanika, že to fakt jako ručně udělám já. A jak jsem tedy říkal, hej, tati, ale já mám prostě, já jsem se učil docela dobře proto abych se mohl věnovat tomu, co mě jako baví, a v čem jsem dobrý, abych nemusel dělat věci, co mě nebaví. Jo, tuhle jsem se bavil s Petrem Kasou, tak toho baví, prostě jít na tu zahradu a něco tam jako asi udělat, vyřezat. Já ten typ nejsem, takže já pokud se snažím dělat jenom věci, co mě baví, nebo jsou pro rodinu, nebo jsou pro business, protože mě to baví. Uh, takže jsem od nějakých věcech určitě jako odříznutý. Na druhou stranu, zase v tomhle jsem jako docela pozitivní, Takže jestli je teď je nějaká recese, tak my to ještě na číslech nevidíme přestože jako hypotéky brutálně propadly, je kvůli jako jiným věcem, než recese. Zároveň lidi mají práci. A přestože samozřejmě určitě je to, jak která třída, furt jsme jako, nejsme v Rusku, kdyby ty by nůžky byly tak velké, ale ty nůžky tady určitě jsou. To jsou domácnosti, které tím trpí určitě hodně. Ale na druhou stranu furt si nemyslím, že i ty, na které to dopadá hodně, tak jsou furt jako v pohodě proti tomu, když jsem byl nevím, na Sri Lance nebo někde jinde, tak jaký ty problémy opravdu dokáží být. Takže myslím si, že se máme furt hrozně dobře a dokud platí, že kdo chce si najít práci, najde si práci, což tak určitě platí, naopak furt je ten přetlak velký, tak jsme v pohodě. Takže dokud je zaměstnanost, tak jsme v pohodě. Inflace nepříjemný, ale dokud je zaměstnanost, tak je v pohodě. Ta inflace způsobuje jenom to, že asi jako neutrácíme tolik nebo nemáme na tolik věcí a jsme racionálnější v tom spotřebním způsobu života. Někdo by řekl, dobře nám tak, aspoň se trošku jako uskromníme. Že si uvědomíme, že nějaké věci mají hodnotu. A samozřejmě někdo si to uvědomuje víc. Tady v Praze, jak by řekli, jako Moraváce, tady Pražáci nesinovědomují vůbec nic, si mají furt peněz hodně. My, My jsme to... taky těm konzervativním Čechům na těch jejich spořících účtech samozřejmě ta hodnota těch peněz jako klesá v důsledku té inflace, ale uh, není to furt jako, jako životní problém nebo jako a, infla... problém. a inflace je hrozně tricky. Já bych hrozně rád, až jako jednou spustíme banku, tak máme jeden z bodů, co tam mám, je opravdu najít způsob, jak změřit osobní inflaci. Hmm. Jo, protože inflace je hrozně zprůměrovaná, hrozně globální. Mě by zajímalo, každý by měl vědět, jaká je jeho osobní inflace. Jo, to, co nakupuje, tak jak to zdražilo a jestli opravdu šel do úrovní nebo ne. A jestli, uh, jeho, ty lidi sice jako samozřejmě mají tu inflaci, vidí, jak jim ty věci zdražují. Otázka, jestli zdražují věci, co si musím kupovat, nebo které si nemusím kupovat to je jedna věc, ale zároveň vidí, že na těch spořácích konečně mají i nějaký výnos, mají ty peněžáky, takže dneska že jo, tady se vyrojilo zase to, co za mě bylo normální. Já když jsem začínal, tak jediný podílový funkce který se prodával, byl, bylo tehdy sporo od živnost, Živnostenské banky, ŽB Trustu, což byl peněžní fond, který tehdy vydělával 5 Dneska ty peněžáky vydělávají 6, 6,5 do 7. To riziko je tam relativně malý, nebo jako 0,0 nic. Spořáky se taky dostanete jako 5 až 6 procent. No. Pohodě, takže jim absolutně ty peníze vlastně přibývají. A teď otázka je, jaké je reálné inflaci jako čelí. No, když jdete nakoupit takový ten běžný rodinný nákup, tak to, a s, rov, s, to s dobou ano. před rokem, rokem a půl, tak je to znatelné. Jo, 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 to, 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 to vím. Ale jo. možná tam mám věci, které bych si nemusel kupovat. Jo. To já, Přesně. To no. je jako, když si vezmete, věc. kolik lidí jako dávají peněz, ale do sázení, do typování. Jo. Já, já. Tad, jako, Plast, tady já jsem pln. přemýšlel, do sázení furt šlo dvakrát víc peněz, dva půlka víc peněz, než šlo do podílových listů, do podílových fondů, i do investic. Takže lidi prosázeli vlastně víc, než kolik jako zainvestovali. Což je tak nějak trošku všeříkající přesně o tom, jako jestli máme dost peněz nebo jestli bychom si měli víc spořit. Vy, když jste zmiňoval, že to ještě nevidíte na svých číslech, tak co jsou vlastně ty jako hlavní ukazatele? Banky to třeba vidějí na nějaký jako spotřeby běžný. Vy jste trochu jiný typ, tak vlastně v čem se to projevuje, to, že vlastně nic neklesá? Nebo vy jste zmínil hypotéky, ty jsou jasný, tam asi nemusíme hmm. do toho hmm. jako víc zabředávat v rámci tady toho tématu, ale. Hmm. Uh... Tak my se díváme samozřejmě na to, na dvě věci, na, no, na nové produkce a na stávající. Na stávající se díváte, jestli lidé přestávají platit smlouvy, ruší je, uh, snižují je atd. A je fakt, že storna šly o kousíček nahoru, ale vlastně zanedbatelně, vzhledem k tomu, že už dlouhodobě nám šli jako to storno šlo hodně dolů, tak teď se vrátilo na nějaký číslo, který je třeba, ale stejně furt lepší, než bylo dva 7 až 2,20. takže jako 2,21 na 22 to trošku kleslo, ale mám to dáno i tím, že ty předchozí roky jsme opravdu měli vysoké čísla, a takže ten, ta, ta, sněhová koule, se nabalí víc, tak ty stodna z toho můžou být jako větší a teď se nerostlo tolik. Takže ono, jako poznáváme to, že se neroste tolik, ale ono ty dva roky se rostlo toli, tak, tak extrémně, že, a, že vlastně, to, a kdybychom nepočítali hypoteční segment, tak se vlastně rostlo. Takže jedna věc je nová produkce, to vidíme jako v investicích, že prostě lidé investují, opravdu mají ty peníze na těch běžnácích, na těch spořácích a investuje se poměrně hodně. Ty příležitosti jsou, protože jak ten lonský rok byl takový blbej v tom, že vlastně bylo všechno k ničemu, hmm. skoro, tak teď je to naopak, že u akcí už můžete přemýšlet, jako opravdu už jste pravidelně investovali, tak minimálně na tu pravidelnou investici v dobrým rozložení portfolia to dává smysl, protože to kleslo poměrně hodně. A, a osobně jsem teďka velký zastámce aktivní zprávy z toho důvodu, že vlastně jako je tam velký rozdíl mezi těma cenýma papírama jednotlivýma, ale dává to smysl už se pomaličku zainvestovávat. A dluhopisy, úžasný, že on, náš dluhopisák má 7,2% za poslední rok, takže dluhopisy, to všichni říkají, to je prostě téma logicky, protože každý dluhopisový fond teďka nakoupí cený papíry prostě, s úrokovými sazbama na pěti letech za 4,5-5,5 Jakmile klesnou úrokové sazby, což se dá čekat, že klesnou dřív nebo později, tak tahle ceny papíry půjdou nahoru, že další dva, tři doky ty, úroko, ty, ty výnosy dluhopisových fondů budou zajímavé. Na konci dne jde vidět, že ani ty nemovitosti nejsou v takovém ohrožení a tak jako na tom špatně, to tam jsem čekal, že se něco může stát a evidentně se nic moc jako nestane. Takže vlastně naopak dneska všechny třídy můžou být jako zajímavé. což už dlouho nebylo. Dlouho byly jenom akcie, dluhopisy na prd, peněžní fondy neexistovaly a pak co, pak už jste šli teda do jako specializovaných... Akcie nemovitosti rostly brutálně každý ano, rok, teď se to stabilizovalo, takže jako vlastně... No, takže byly akcie nemovitosti, teďka nemovitosti vlastně, je fakt, že vidíme velký odkupy z některých nemovitostních fondů, a, protože samozřejmě, když víte, že nemovitostní fond vám vydělá 6 a proti tomu jde jako tady no, peněžní fond, který udělá 6,5 s menším rizikem, tak vlastně hmm. to dáte třeba i tam. No, takže vidíme, že lidé investují, nevidíme vlastně storna. A, a k tomu, když říkáte, že vidíte, že lidé investují, tak je to tak, že stávající klienti, kteří už investovali dřív, tak jenom jako třeba investují víc, a anebo že i jako ve větším obecně Češi jako se na to investování dávají. Protože to jako dlouhodobé téma je, že Češi se o to investování vlastně moc nestarají, nemyslí na ty zadní vrátka a jakože furt musíme edukovat. Hmm. Tak jestli je to tak, že jako se to rozlejzá jako mezi víc lidí? Hele, já to vidím na číslech partners, což je samozřejmě nemalý vzorek. Kolik ale dneska máte klientů jenom rámcově, aby jsme věděli pro kontext. Jo, máme 295 tisíc domácností, což, už což, některý, je, což je asi nějakých necelých 600 tisíc jako fyzických osob, které mají sama nějakou aktivní smlouvu. Jo? Že Historicky by mohlo být třeba víc, ale to jsou ty, kteří jsou. Ale už je nějaký prostě rele, jo. relevantní. Jo, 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 jo. A, a je fakt, prostě. že rostou průměry. To znamená, opravdu vyrostl ten průměr na investice domácnosti, což. Bývalo to třeba 120 tisíc, teď je to jenom 170, 180 tisíc, takže to vyrostlo poměrně hodně v posledních dvou, třech letech. To Taky... je průměrná u, jako úloženka, jo, někde. Těch 100 ne, to 100... je, ano, to je, kolik mají, kolik mají v portfoliu investic průměrně. A někdo má třeba lidi. milion, deset, jasně, někdo, někdo má mín. Ale my jsme zase jako dobrý v tom, že nemáme jako velký tikety a nemáme ani úplně ty miny. to jsme normál, u normálních lidí, normální klienty, prostě... Uh, odborně bych tomu řekl, jako masová klientela, aprmasová klientela, lehce afluentní klientela. Tyhle tři, tři, tři třídy jsme rozvrstvení, asi nejvíc v tom aprmasu. To má lehce nadprůměrný příjmy. A, takže, a letos jsme měli i za cíl dostat se na 60% domácností, s náma investuje. Mhm. A jsme na 54%. Letos jsme se ještě nepohnuli. To znamená, opravdu jako to navýšování investice dáno hodně vlastníma klientama. A, a, zároveň třeba o nějaký klienty přicházíme, který jako získáváme. A, a, je fakt, že zvýší to o procento, o dva vždycky hrozně bolí. Ale věřím tomu, že letos to stejně dáme, protože to má vždycky nějaký dojezd. A, ale jako tohle procento se jako zvedlo za poslední rok třeba o 6, 7. 7 bodů se zvedlo za poslední rok. Takže po je hodně. Jo, to, že letos jsme ještě ne, se neposunuli dál. Vlastně tím, říkám, že... jestli jako taková ta debata, která se teď začala vést, díky bohu, trošku víc v souvislosti s důchodovou reformou, s penzijní spoření a podobně, hmm jestli vlastně ve finále by to nemohlo ty lidi jako rozhejbat konečně, protože během covidu obecně investice přišly do módy, tak ještě v kombinaci s tou debatou o důchodech a o schopnosti státu vlastně postarat se o nás ve stáří, jestli to ty Čechy jako nakonec nedonutí zase trošičku víc do toho přeskočit, no. Hele, Nevím, já musím vám být... bacha na to označení Češi, mm -hmm. protože já to vnímám na naší klientele, my jsme začínali tak naše, náš typický klient byl člověk, který mu bylo prostě kolem třicítky, relativně čerstvá kariéra, rozjezd finančního života, chci si vzít hypotéku, chci si zadlužit, abych mohl vlastně jako bydlet. Dneska průměrnému klientovi už bude skoro ke 40. A, a, moji klienti, který ještě jako historicky mám, tak vlastně, když jsem třeba neprodal nebo jezdím s nějakou pobočkou, tak už jim se blíží k té 50 se nebo 50. Jakože že že mám 50 let, to je klienta byla nepředstavitelná. Já když jsem začínal v poradenství, tak mimo tátovi bylo 45 a nepřesvědčil bych ho vůbec o ničem. To nebyl klient. 45 letý člověk nebyl klient, nemohl být klient, protože spolíhal na stát, všechno utratím a vlastně nějak jako přežijeme. Dneska už ten 45 letý klient vám řekne, od státu nečekám nic. Takže je to vždycky o tom šéru té populace, jak se vyměňují ty generace. Takže já, já jsem už před já 15 okam jsem přednášku, která se jmenovala Svět se mění, a závěr byl, že každý 10 let se nám vytvoří v České republice milion nových klientů. Ale Česká republika nepříběhne milion lidí. Jenom ta klientela se rozšíří. A když jsme byli v Itálii, tak tam říkali, no nejlepší náš klient, nebo i v Americe nejlepší náš klient je člověk, který mu je prostě 65 a 60. Nejlepší klient protože prostě ještě pracuje, ještě vydělává, už má teda právě pro mě jako vy i vyděláno, něco zažil, dá se s ním mluvit úplně jako velmi otevřeně, racionálně, fakt ho spíš koučujete a dáváme tomu informaci, než byste ho museli manipulovat, něco prodávat, přemlouvat, ne, on ví, že se musí o sebe postarat, on ví, že prostě má ty peníze, chce, aby přežili, a je to úplně jiný styl práce, než já jsem začal na začátku. A tohle transformací, jako v což je práce s financema, postupně ten trh přechází, jak se tady jsou, Říkám já, když pracuji s těma klientama, kteří jsou prostě starší, tak ta práce je úplně jiná, než když máte to, co jsem měl na začátku, mladý člověk začne a teď jako výperat a začínáte prvé. No. Já si furt myslím, že řada z těch mladších lidí vám dneska řekne, že vůbec nespoléhají na stát a že ano. tomu nevěří, ale, ale zároveň. když se jich zeptáte, a co proto děláš, a na to je času dost. Jo, to asi jo, ale to se jako mění s rodinou. Jo, určitě. jo, Musí, to, musí mít nějaký vzor, který jim třeba řekne, že... Jo, proto já jsem vždycky jako se směl, když vždycky říkali, no, přijde ta generace X, Y, nebo já nevím, jak jsou všechny označený a ta o tom bude přemýšlet jinak. Hele, na začátku o tom určitě přemýšlí jinak. Určitě jako i, i, ty kanály, které by využili, by byly, byly třeba jiný. No a pak začnou chodit do práce a přesto, že se jim tam nechce, tak tam musí začít chodit, protože tam nebudou chodit, tak nebudou mít peníze vůbec žádný možná budou chybí víc doma, než v té kanceláři, ale pak budou řešit tu hypotéku, protože na konci dne ty Češi prostě chtějí bydlet vlastním, když jsou mladí, tak tam chtějí bydlet, a chtějí cestovat, a je jasný, že na to zase budou potřeba peníze, budou mít ty děti, to je přinus, přinutí nějaké odpovědnosti, takže jasně, dokud jsem mladý, tak můžu být hrozně cool, a pak přijde ta realita. A když se bavíme tady o tom tématu, tak vlastně s jakými pocity Sledujete současné počínání vlády ohledně toho úsporného balíčku, jejich boji s dluhem a je to jako více do témat, ale zůstaňme na začátku těch důchodů. Důchodová reforma je tady, de to de tady mám des mnoho let. desítky let, teď se zase vrací z různých důvodů, a jestli teda už se s tím bude něco dělat tak jako vlastně s jakými pocity vysledujete politické dění? A to ani nemusíme komentovat nutně jako politiku jako takovou, ale vlastně ty ekonomiky se to samozřejmě bytostně dotýká. Jo, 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 no jsem z toho frustrovaný trošku, no, tak samozřejmě asi jako, věřím, že vy to máte asi podobný a spousta lidí jsme dávali důvěru téhle z té vládě, my jsme radost, že to prostě jako nevyhráli populistky a, a ta pomalost a některé ty věci, to, jak se to komunikuje, tak prostě není šťastný. Ten samotný balíček je samozřejmě nutný. Štvém je samozřejmě, že ta ODSka prostě tehdy prosadila zrušení té superhrubé mzdy, neudělal se tam ten kép, a teď je to takový furt prostě politikaření. A když, ale jsou to dvě různé věci. Jedna věc je ten balíček, druhá věc jsou ty důchodové věci. Ty důchodové věci jsou ještě jako horší. Teď jsou parametrický, jsou to jenom ty nejnutnější věci. Je dobrý, že vlastně opravdu nejsme ve Francii, kdyby se kvůli tomu jako brutálně stávkovalo, a asi by byl oheň v ulicích, kdyby mě do chtěl protahovat ten věk odchodu do důchodu a podobně. Zase ta komunika... Proto ta vláda nikdy přesně neřekla, v kolik se poje do důchodu, protože je to takový jako, to a jež... tak mizí v, trochu v mlze a... No a, ještě, a ještě to jako ani, i já jsem měl problém jak pochopit, jak to myslí, jo? Takže jako, 50 tisíc spočítám. No a, a ještě jako, že těch 20 let nebo 21, že mám být v tom úchodě to a teď vlastně při tom průměrný věk nevychází, což já chápu, jak to myslí, jo, ale že ten průměrný věk je daný průměrovaním všech, který jako umřeli třeba i v pěti letech a tak Ale je to... nedokáze to vysvětlit, jak furt byli chytrý na toho babiše, že, jo, že neumí komunikovat, neumí komunikovat, tak tohle je ještě jako horší. A říkám, první rok byl úplně jako strašný. Teď aspoň teda přišli z nějakou akcí, Teda obranu je třeba říct, že první rok byla válka na Ukrajině a a, a tak, že jakoby ty podmínky byly. Jo, já vlastně jo. bych byl k ním kritičtější právě za letošní rok, než za ten loňský, ano, kdy ano. byla předsednictví energetická krize válka ano, na Ukrajině. Ano, ano, tak by člověk řekl, ok, bylo toho hodně. Jo, ano. Ale vlastně bych čekal, že teď jako vyrolujou perfektně připravený plán, hmm. všechno hmm. špičkový hmm. a, hmm. no, a není Ten dojem tam... úplně není takový. Není, no. A ještě navíc to dělají hodně teda na sílu. To je jako přísný, že, jo? že vlastně 300 stránek textu nám to. Tak Přišlo na ty různé asociace a, a k připomínkám a, a 300 stránek textu a zkrátili dobu jako na připomínky, já nevím, do, do dneška, že ono do včerejška, dokonce jako na 8 dní, jako kdy to přišlo. Takže, takže tak snad komunikovat tam nebyla. Ta duchová reforma mě jako trápí hodně, my jsme tehdy ten druhý pilíř byla hrozná škoda. Obrovská škoda. Prostě ztracená příležitost jako blázen, proto nesnáším ty politiky, protože oni jako už jenom z principu něco jako zhodí. Tehdy to bylo pro mě i emočně těžké, protože jsem poslouchal ty diskuse nebo třeba to špidlu. Ale pak i ten náměstek, který byl co by na financí, co to měl obhajovat, to nedokázal prodat. Říkám, ty opuste mě tam, já mu to vysvětlím, já se s ním pohádám. A to že já se nekoukám na televizi, ne, ne, na televizi nekoukám se na tady ty nási, pod pořád ani tehdy, ani dneska. A tedy jsem se na jeden podíval a říkal si, no to je fakt špatný. Ty argumenty byly tak milný, tak mimo a, a, tak nezodpovědný, jo, že, že jsem říkal, buď jsou to hlupáci, anebo to dělají schválně. A teď přemýšlím, co je horší, jestli tam jako, že to, že tam hlupáci, anebo lidi, co prostě jim nezáleží na tom, jak to skutečně pomůže nebo nepomůže. A jde jim jenom o to svoje místečko, o to ego, o to vítězství v té soutěži a, a o, to, o ty, o ty titulky, díky kterým vlastně teda budou znovu zvolený nebo budou moci něko někam, někam kandidovat, se někomu zavděčí. Takže to jako, že teď ty změny opravdu nic moc neřeší, ta, ta demografická změna bude pokračovat, pokud se ještě něco nesmění, aspoň v té naší přistěhovatelské politice, kdy je to taky jako, no, prostě... Na cizince je prostě skoro nemožný, že? No, no, a přitom prostě to vidíme na té Americe, a ta Evropa je jiná, a Česko je v tom ještě jako horší, a zase jako ty politici to zase použijí jako nástroj. Věc, co by nám vlastně mohla pomoct, a pozor, já jsem typický brněnský xenofob, jo? jako prostě já z toho mám strach, obavu, prostě, jo? nejsem takový ten, co by... Uh, byl, Nejsem vítač, že by byl tohle. Ale jako ekonomicky je to správně, na konci dne i lidsky je to správně, jenom to musí být daný jako dobrý pravidla hry. Jo? moje děti už jsou úplně otevřený, ale úplně, jo, prostě pod, je to i dáno, že do jaké školy chodili, jakýma jako národama se potkávali. Já to v sobě mám, furt tu malou češkou přístí pří, pří, dušičku, která vidí něco, co je jiný, než jsme my a už to má blbej pocit a začne mít strach a jako naučil jsem se s tím nějak bojovat, ale mám to tam, prostě, prostě jsem byl typický maloměšťák, prostě vesničan, který tak byl jako vyvychovaný. Vy, vy, Uh, my to máme i v těch filmech, že jo, někdy ty hlášky, co tam jsou, prostě, jo, já jsem si myslel, že umřel člověk, prostě, že uh, to, to, to jsou jako přísné věci, v čem jsme jako vlastně, jako prostředí, ve kterém jsme byli. Uh, tady jsem rád, že děti dě, děcka tohle nemají, uh, ale ta ekonomice by to vlastně pomohlo a ty čísla jsou neúprostní a už tehdy byly neúprostný, a stejně nikdo nepřišel vlastně jako s řešením, jak to udělat, že důchody. Je dobré, že se udělalo aspoň toto, ale není to jako řešení. To prostě ví, tak je jenom startovní výstřel. No, a co se toho balíčku a těch opatření, tak jo, určitě jsou tam i z věcí, které jsou super. Myslím si, že jako směr jít k majetkovým daním je správně. Myslím si, že se k ním šlo furt jako vlastně relativně málo, že opravdu si myslím, že ty plošní věci jsou nebezpečný. Jako nejsem úplně jako asi zastánce nejvíc toho, toho exponenciálního danění, že jo, nebo kstům, progresivního. progresivního. danění. A to asi ne, ale jako máme tady nízký daně z majetku, jednoznačně. A, a je to jako cesta, jak do toho rozpočtu opravdu přinést, přinést ty věci. Takže na konci dne věcně, když to jako se na to podívám, tak je to vlastně jako dobře, že se to jako stane. No. Hmm. A že nějaký peníze získáme. Tak no, ale dneska t... jsem čet někde náměstka na ministerstvu financí pana Moru, že jo, který byl donedávna v ČNB, který říkal, že to, co Stanjura a další nechtějí říct, že jako nevyhnutelně musí přijít nějaký úsporný balíček číslo dvě. Že to prostě jako bude no. muset něco být. No. no. a to je blbý, to mě zase vadí, ta vláda říká, nebudeme zvyšovat daně, teď tvrdí nezvyšujeme daně a zvyšou daně, no má zvyšou daně. A to, tohle mi na té politice se vadí, no. Jo, že vlastně prostě měli to říct už tehdy, anebo teď měli přiznat, hele, tehdy jsme vám to nemohli říct, protože byste nás nezvolili. – Hlavně by to všichni pochopili i v, jako v kontextu toho, co se děje. – Hlavně by prosím jo. měla ODS říct, jako my jsme prostě v roce 2020 udělali chybu. Ano, Byla ano. to blbost, žádnou ano. superhrubou, ano. nebo respektive to snížení přímých daní jsme dělat neměli, situace se změnila, sorry, to tak? musíme to ve dvou krocích teďko vrátit zpátky, omlouváme se. Myslím si, že my tři bychom se asi nezlobili jo, jo. a jejich voliči by se podle mě nakonec taky jako vlastně nezlobili. Mm, mm, mm. Jo, jo, Ale oni to nikdy neudělají. No. No, to... Je to tak, no. A když jste zmiňoval to zrušení toho uh, jednoho důchodového pilíře, je to vlastně mm, je to věc, kterou vy teďka v Partners dokážete suplovat? Nebo jak je vlastně velký téma jako v rámci spoření a, a toho nějakého jako Těch debat s klientama vlastně. No. je to vlastně jo. pro vás důležitá jo. součást? Hele, je to takhle. Už dlouhodobě říkám, že téma penzí je pro nás nejdůležitější téma. Rádi bychom, aby to bylo důležitější téma než financování bydlení, než hypotéky a podobně, ale příprava na penze je pro nás jako alfa, omega jako téma, protože je spojeno vlastně jako s růstem bohatství, s finančním zdravím. Je to o tom samozřejmě ne o tom, že jako odkládám, ale jak přemýšlím vůbec o svém důchodu, jak má vypadat ten důchod, co, jak budu moc chtít spolíhat na ten stát a je potřeba to opravdu spočítat, říct si, jako, co můžu očekávat. A ty lidi by bylo by skvělé, by na tom začali lidi jako vlastně přemýšlet. Já o konec konců i, i v té naší bankovní akce abce jedna z věcí, co by měla být už na tom dashboardu, je i tam možnost vést si tam ten svůj penzní plán, má vidět, takhle bych chtěl mít svůj důchod, na to potřebuji tenhle reálný příjem, ten jako po inflaci za tu dobu a kde jsem, jo, jaký peníze na to potřebuju. A říkat si, OK, tady, tady mám nějaký balík peněz, na dalším kopačku mám další peněz, na další kupičku mám další peníze a kolik to je, jak si vlastně stojím, na kolik procent jsem zajištěný. A, a na tom vlastně mít tu motivaci na to pracovat. A určitě je to jako téma, co řešíme s každým klientem. Jo. A teď otázka, je, jak moc ten člověk je připraven to řešit. Když chce financovat bydlení, tak většinou to nechce řešit. Chce dává všechny peníze sem. My říkáme opravdu, čím dřív začneš a s malou částkou, tak tím víc si vytvoříš, Samozřejmě dneska ten třetí pilíř vypadá zanedbatelně, ale on zase jako opravdu exponenciálně roste. Mně mě to přijde jako dobrý perpetu mobile, protože ta pravidelná úložka, ta opravdu roste. Pomaličku, neustále, ale neustále roste ta pravidelná úložka. A, a vlastně vy víte, když jsme i dělali business plán na Renteu, na penzijní společnost, tak jsme si říkali, OK, při stávajícím stavu jako nic moc, průměrný účet, prostě 100 tisíc nebo 70, 80 tisíc, to je samozřejmě jako maličko, a bývalo to 40, A vy vidíte, že opravdu ty průměrné účty každý rok se zvednou o 10, 20 tisíc a ta rychlost bude jako vzrůstat. Jo, je to extrémně stabilní, takže my to musíme odpracovat. Ano, je potřeba, aby tam lidé dávali více peněz, a nebo někam jinam. Proto i ten dlouhodobý účet investice je super nápad, je to zase super impuls. Samozřejmě účet by bylo lepší, kdyby se to už rovnou udělalo správně. To znamená, žádná penzijní společnost by nebyla. Byl by jenom státem podporovaný nějaký produkt, který může vytvořit kdokoliv a, a, konkurence mezi nima a, a, a hotovo. Takže ale i tak je to super, že to máme ten druhý pilíř prostě umožňoval prostě větší spravedlnost a ten čes, český systém opravdu je nespravedlivý, že ho, Češi zase to nemají rádi, budou to jako obcházet, jak jen to jde, takže jejich motivace platit daně vlastně ještě víc klesá. A, a, to si myslím, že je, je škoda. No, ale to téma to je a i pro ty lidi to je téma. To ne, že, že by, není to tak, že bychom to museli úplně nutit. Nejsou nadšení z toho, kolik by si měli odkládat, aby to dávalo smysl, to je jasný, Protože to je jak i s životním pojištěním. Životní pojištění dobrý, a jaký jsou správný pojistní částky? No, vypadají úplně příšerně, že ty pojistní částky. Když člověk spočítá správný pojistní částky na ty velké rizika, tedy ty velké životní, to znamená, jako nemůžu pracovat už nikdy, nebo jako dlouhodobě nemůžu pracovat, nebo umůžu jako živitel rodiny, tak, tak ty pojistní částky který opravdu vyřeší té rodině nebo mě samotnému ten problém, nejsou úplně malý a tudíž ani ty, či, ty to není malý, tak u té penze je to podobný. No. A zase na tu penzi lidi takou líp. Já mám třeba moji vlastní klienti, jako těch pár, teda jednotek, tak pro ně se to stalo jako dobrou mantrou, že jako i sami se připomínali, že by to chtěli přepočítat, teď si hráli, ok, aby kdyby chtěli do důchodu o pět let dřív, jak by to vypadalo, kolik by musel mít peněz. jo, takže je tam vždycky přišlo tady u těch uh, úvah o tom, uh, když si plánuju nějakou penzi pro sebe nebo ten život jako po té aktivní kariéře, řekněme, tak ještě taky to vždycky to tam jako trošku klešuje s tím, že podle mě, já to znám sám na sobě u, u spousty lidí, Jedna věc je, že chci zajistit sebe na důchod, ale druhá věc, že furt všichni přemýšlejí, že by měli zajistit ty děti a že vlastně jako dávají něco bokem ještě pro ty děti. A teď takový to jako, jestli vlastně no má to cenu, neměl bych spíš myslet na sebe a dětem dopřát dobrou školu a vyprnout se na to a vůbec jim neříct, tady máš prosím tě 200 tisíc korun a to. A, a vlastně je to takový jako zajímavý delma, často se třeba zeznáme, o tom bavíme. Já sám to, jako to občas jako řeším. Taky hmm. hmm. Zajímavý, ale, no. Uh, no. Jo, jo. Jo, to je, to je Ty děti těžký. jsou taky penzijní spoření. Jako jo, vlastně. děti by snad měly být penzijní spoření, protože by vám měly tu péči. Uh, takže to, to, jo, a to byla podobná diskuze, jako jsem měl dneska s tím kamarádem, no, jakože kolik těm dětem chceme dát, jestli pracujeme pro děti nebo nepracujeme pro děti, kolik do startu života by měli dostat, jestli by to mělo být jako byt nebo jako nějaký jako peníze. A nebo super škola. Takhle, no jasně, já si myslím, že to vzdělání je pro mě naprosto jako jasný a že tím to začíná a tím to klidně i může skončit. Jo. že když tohle splním, tak jako proč bych jim měl kupovat byt? Jo, když na to budu mít, tak dobře, jak jim můžu koupit, ale nemyslím si, že to je moje povinnost jako rodiče, mě to taky nikdo nedal, tak si najdu práci, chodím do práce, jsem v nájmu a když jsem šikovný, tak mám motivaci a třeba o ten ani nebudu chtít, protože budu chtít být svobodný a budu chtít jako třeba cestovat. Nebo no, odejdu někam. No. A, no. ale třeba, co tam máme jako mnohem větší téma, jako v tom u toho stáří, a to teďka řeším, a s toho mám jako, fakt jako radost a může to být jako dobrý, tak je, je fakt ta zdravotní péče v tom stáří. Čiže já jsem zažil u mé babičky, Kterou mám moc rád, a teď jako vlastně ona ne, už nemohla být v tom bytě. Řešil jsem, jako jak to udělat, jako nějakou a, tu péči, co bude dojíždět, ale ona fakt potřebovala jako být pod dohledem dost, že tam měla nějaký jako úraz a, a nějaký zdravotní problém. A, takže i když jste jako bohatý, tak vlastně je to těžký, jo, že by se řekli, tak zaplatíte doktora a dvě zdravotní sestry, aby vlastně byly furt v dispozici. A, a Takže vlastně musela do nějakého domova. teď jsme řešili soukromí kolik jich je, jaký jsou, mají volnou postel, nemají volnou postel. Nakonec to dopadlo dobře, je v Brně ve skvělém zařízení, který je teda státní, a, ale má jako velký štěstí. A samozřejmě je to furt, ale jako furt je jako z, z, vždycky s nějakou paní v pokoji, že jo, teď se tam jako různě vyměnějí. No, kompromis tam je, teď jsou tam někdy, jednou za čas tam je paní, která může být docela šílená, jo, že prostě se probudí o půlnoci a hodí po vás klinku, třeba, jo, prostě <laughs> takže to jako může to být velmi specifický, tak teď je to jako dobrý. a, a teď ta zdravotní péče jako bude velký a velká otázka a tohle. A, se Simplou právě děláme jako ten produkt, vlastně ten long term care, což je jako známý produkt, to znamená, že dítě platí pojistný, aby rodič, až se mu to jako stane a bude mít ten problém, bude mít ten, ten zdravotní problém, že nebude moc opravdu jako se o sebe postarat sám, tak aby mohli jít někam, kde se o něho postarají a měl zajištěnou. A teď jako něk, jedna pojišťovna tady v Česku to nabízí, NNK, jako produkt, dřív to byl Egon, který to měl, ale je dává jenom peníze. Hmm. Což jako máte peníze, ale je vám to k ničemu, protože co za ty peníze si koupíte. A my opravdu jako děláme zároveň i na té druhé straně, že s Ivo Foltínem, který se tomu věnuje dlouhodobě, tak on má pár postavených těchto pečovatelských domů, staví vlastně jako další. Uh, teď se snažíme u státu, jako vlastně to vyzvedl vládě bez děk, měl jako projekt za čapku, ale i s, jako, s různýma ministerstvama pracovali na tom, jak to vlastně jako podporovat. Hmm. Buď, zaměstnavatel by na to přispíval, anebo tohle. A to je hrozně důležité, aby tohle zázemí tady vůbec vzniklo, aby ty postele tady vůbec byly, aby bylo kvalitní, aby dobře vypadalo, aby se v tom dobře dalo dožít a zároveň tam byla ta zdravotní péče. Do toho dneska hrozně málo peněz. Jo. i teď jsme s babičkou měli to, to, diskuzi, že opravdu jako přes, se zdražilo brutálně najednou. Oni samozřejmě musí z toho důchodu něco málo nechat, ale z toho něco málo si musí saput zaplatit zaplatit hodně věcí. Jo, I když tam jako bydlí, teď to jídlo je jako fakt nekvalitní, takže když to chcete dělat dobře, tak musí tam být to, co dává ten, to třeba jedne, jeden ten člověk, jsou třeba 40, 50 tisíc měsíčně. 50 no, tisíc. A, takže jako opravdu ten produkt na to bude, ale zároveň musíme vedle stavět ty pečovatelské domy, prostě vytvářet ty postele. Takže mi to dokonce je produkt, který to jako není biznesová záležitost, protože vy to nemůžete udělat ve velkým, protože nemáte ty postele. Takže vlastně my musíme zároveň dělat jak to, že budeme stavět teda ty pečovatelské domy na jedné straně a na druhé straně ten produkt, který bude říkat, bude to jenom pro uzavřenou skupinu klientů, kteří už mají teda simpleu, tak jej můžou pro své rodiče tohle z toho udělat, a, a, my čím víc toho tady postavíme, tak tím víc můžeme být teda tím, toho, čím toho víc zajištění. Toho postavíme, mluvíte o partners respektive simple, a nebo obecně o systému? No, systém, ale my budeme fakt stavět. No, my, my, my bude, s tím, my tím Ivo Foltínem, má firma jaké ambí, tak prostě on jako dneska staví a ty pešovácky domy, ale jde do toho hrozně málo peněz. My na to vlastně chceme udělat platformu, kdy on má na to nějaký FKIčko, do které kvalifikovaní investoři staví a my, my říkáme, hele, tak OK, tak super, ať ty, ty kvalifikovaní investoři zafinancují ten development. Ale pak my normálního fondu dáme už ty baráky na dlouhodobou zprávu, no, což no, už je normální. Projekty, věc. Vlastně vznikat, jako no, no. Že... A tam jsme schopni jako dostat, potěk, sice ten výnos bude plus-minus 5%, to znamená, že je malej, ale velmi stabilní, protože no, no, no. ty místa jsou nedostatkový no. zboží. Takže to bude velmi stabilní, může to být i otevřený, ty peníze tam budou točit a tam podle mě jsme schopni nazbrat x miliard, takže jsme schopni přispět k tomu, aby ty věci tady vůbec vznikly. Ale on to dává smysl jenom ze že to nebude postaveno na těch státních penězích ale že opravdu si budu moct vlastně zaplatit to připojištění a k těm státním penízům ještě něco přidám, aby, aby se to zaplatili ty pečovatelské domy zase. To mě vlastně zajímalo, jak je, jakou roli v tom hraje stát jako nějaký partner potenciální a jak je toto soukromí a státní zdravotnictví nebo celý tady ten sektor, velká debata samozřejmě dalšího ano. typu, hmm. pojďme hmm. si hmm. moc jako připlácet za to, za tu lepší péči. Ty jo. Hmm. Jak vy tak. se vlastně na to díváte v tom kontextu, že vlastně jdete mimo nebo do těch investic? byť třeba nepříjmejch, je to zase jako nějaký další část toho jo. biznesu. Jo, toto to, to, to vnímám, dokonce fakt to hrozně málo vnímám jako biznesově, i když dlouhodobě to třeba i biznes být může, teď to vnímám jako něco nutnost, co jsem sám zažil a vím, že bez toho, že mě to stálo nějak jako mě samotného peníze, tak s tím, co umíme, jsme schopni tomu vlastně pomoci. Od toho státu potřebujeme dvě věci. První, aby opravdu jako to podpořil, že když to někdo platí, tomu svýmu jako budoucím, jako to, na, ten, na ten problém tomu jako rodiči, tak aby z toho opravdu mohl třeba odešít z vodaní nebo něco podobného. A, a to, tam ta, ta, ochota je, nebo aby vlastně na, třeba zaměstnavatel, když na to něco přispěje jako benefit, tak aby zaměstnavatel z toho nemusel ještě zaplatit svou zdrav. Jo. To, to obecně by stát to, mohl, v tom je třeba pro mě velký zklamání, to, že vlastně stát vůbec neudělá tu podporu těch akciových programů a teda protože... OK, ať stát nedává peníze, ale ať podpoří tím, že se z nějakých peněz nezaplatí daně, když už se to jako na to dává. Takže to je jedna věc. A druhá věc je samozřejmě ty pravidla té zdravotní péče. Jo, třeba ta, ta ambulantní péče nebo ta, ta pečovatelská, co je vlastně možné? kdo to může poskytovat, jaký kritéria. Dneska je to extrémně přísný. Jo, velmi... Jak je vlastně složitý postavit si vlastní pečovatelský dům? Nebo jako to asi samo o sobě jde, jo, a to, to, se neptáte správně, tomu zase to nerozumím, ale jako to jde, ale horší je poskytovat takovou tu péči, jako, že to, je, to už je v fázi, kdy už, do, kdy už tam jdete, jdete se tam lehnout. Ale hodně lidí dneska tam nemůže jít, anebo nechce jít, že můžou být, mohou být doma, ale teď jako kdo může poskytovat opravdu tu lékařskou podporu a práci doma. A to já mám jako zase z druhé ruky, co mi jako vysvětovali, že tam to omezení jako je. Takže to jenom přidávám, jak jsem koupil, tak, tak On prodávám. Tři tři jsou, Alzheimer centra, což je ještě jako složitější disciplína, jo, ano, ale ano. podle různých metrik vlastně jako ve finále možná lukrativnější než uh, ty čistý senior house, no. protože ta otočka tam je rychlá tam větší kapitační platba od státu a tak. Jo, no. Jo. no. a ta zdravotnictví, to je důležitá věc, kromě toho, že tam mě, tam hrozně zajímá, hmm. a držím palce prostě všem, kdo se do toho chtějí pustit, ta digitalizace zdravotnictví, že tohle to, co řešíme my, to není ani digitalizace, ani, a, ale jako pomáhá to té jedné části, maličkému segmentu ale třeba teď se bavím, se potkám Tomáš Havrilka, to toho to hrozně zajímá, a to bude skvělý, jestli se mu to podaří a půjde do toho biznesu a, a bude to digitalizovat. Určitě i bráchové kasové mají vlastně zajímavé projekty. Takže čím víc lidí se tam bude pohybovat, tím líp. Na Simple je řešíme digitalizaci jako uh, obvodáků, to je jako by bylo samo o sobě hezký, ale ty doktoři prostě jsou velmi rezistentní. Jo? A člověk se nemůže asi divit, zároveň té, té práci, kolik jim je, kolik té práce a tak dále. Ale jako ta, to, ta, ta, soukromá zdravotní péče, tak to je něco, co je další strašná věc, co mě štve, jak k tomu jako ten národ přistupuje. No? A ty politici, jak k tomu přistupují. Protože kolem nás to vidíme. No? Je fakt, že nejsme jako Rumunsko, to je země je zajímavý, to je jedna z těch zemí, co si analyzujeme, tak tam za zdravotní péče soukromá opravdu valí, protože ta veřejná je strašná kvalita, takže tam je každý si buď platí pojištění, jako komerční, a nebo si platí rovnou kliniku, ale každý platí fíčko prostě, protože nechce skončit jako v, v tomhle. Ve státním. Ve státním, no, nechce, prostě je to fakt uh, problém. A v Česku ta zdravotní péče je samozřejmě jako skvělá, úžasná, uh, na druhou stranu v ní chybí ty peníze a ta péče asi si myslím, že i relativně jako klesá, vlastně se zhoršuje jako relativně proti tomu, kde by mohla být, kdyby tam přiteklo více peněz. A, a, to se jako neděje, protože se předtím zavírám, protože říkáme, že nemůžeme teda si připlatit za lepší služby, ale přitom je to normální jako komerční biznis, tak, tak, pokud jako ten někdo si připlatí za, já nevím, lepší pokoj nebo lepší léžbu, lepší koleno, tak tím sem dostává nějaký technologie, které pomáhají všem. Tím se dostáváme doktory, který vlastně jsou líp zaplacený a postarají se o všechny. Jo, takže prostě ty lidi nechápou, že, že, to není o tom, že někdo má horší, někdo má lepší. Ne, máme jaký standard, tady máme dneska, pokud si ho chceme udržet, tak musíme vytvořit možnost někomu, kdo ty peníze má, tak ať si za ty služby zaplatí a tím dostat peníze vlastně ke všem ostatním. a to funguje ve všech oblastech. Jo, že... Protože svět není spravedlivý, že? nebo jako není. my bychom chtěli, aby všichni měli tu péči stejnou, ale prostě tak to nikdy nebude. Že? To jsou mm. jako třeba ty, že kdo... no jo, ale si, moc... si na rok 2009 a 30 korunový poplatek, co se kolem toho způsobilo. Jo, no, tak... a to je varování pro všechny politiky, které by kdy chtěli přemýšlet o nějakém ano. nadstandardu, že to prostě vlastně neudělají. Mm. A jak vím, že třeba v našem biznise, tak to, to, by bylo komerční. Jako zdravotní pojištění a komerční zdravotní pojištění, ale tak, jak to funguje v Rakousku nebo v Německu, tak je opravdu jako velký biznis pro všechny, ale jako pomáhá to. Takže tady já bych nebyl objektivní, já to chci, protože vím, že by to byl další segment, obrovský segment, který by jako, ve kterém bychom mohli a porenství zvýšili bychom konkurenci, přinutili bychom ty subjekty, aby se přetlačovali vlastně v lepších službách. Jo, že vlastně, jenom to otevřít, už otevírá prostě to, co je to skvělý, že každý ten subjekt by se stal najednou součást komerčního boje, najednou by tam nebyla jen všeobecná zdravotní pojišťovna, jo? a ještě my naopak jdeme opačným směrem, že ta monopolizace vlastně těch, těch cizinců, že, jo? že si musí platit jenom u této té pojišťovny, nemůžou nikde jinde. Jo? To je všechno jako těžká politika. Kdyby se o to pustili komerční pojišťovny, tak to zlepší služby a pomůže to všem. A no. zdravotnictví to je velké téma dlouhodobě. Když mluvíme o nějakém jako selhávání státu, tak teď je největší téma vzdělávání a ta situace na středních školách a podobně. Je to vlastně věc, kterou vysledujete a teď myslím i třeba v rámci vlastně té vaší klientské sítě nějaké investice do vzdělávání. Je to vlastně věc, která vás nějakým způsobem interesuje nebo to jde mimo, mimo vás? Tak biznisově jde mimo, mimo nás. To samozřejmě tak nemyslel vlastně biznisově, jako spíš, jestli to řešíte jako nějaký téma v rámci v rámci toho vlastně, co ty, co ty lidi řeší, jo, jo. na co spoří. Osobně mě to jako zajímá hodně, protože vzdělávání, já jsem od tam vyšel, doufám, že se tam jednou jako vrátím. Chtěli jsme ji zakládat univerzitu, jsme jsi, že to je hodně těžký, těžký, máme nějaký obor na Mendelovce, takže jako nás vzdělávání jako zajímá v tom finančnictví. Ne, že bychom si chtěli připravovat lidi, ale spíš vnímáme, že celkově čím víc lidí to budou tomu rozumět, tak tím méně budou chodit do banka, tím více budou chodit k poradcům. A, a zároveň, my, takže máme velký projekt už roky finanční gramotnosti a tam opravdu odškolíme tisíce hodin a stovky je vlastně jako uh, těch lektorů, kteří mají od nás materiály a je to pro nás jako velký téma, jako ta finanční gramotnost a, a snažíme se chodit na základky, na střední, případně i do firem, a opravdu se toho dělá relativně hodně a tam jsou aktivní i další jako subjekty na tom finančním trhu a myslím, že to i trošku jako cítí jde mě samotnou jako osobně mám vzdělávání furt jako něco, co vnímám, že tomu rozumím a přišlo mi, že by se v tom dalo strašně moc jako vlastně udělat. Jo, protože mě vlastně baví vidět, když funguje vzdělávání dobře, protože to je jako radost vidět, když někdo se vzdělává rád, něco se naučí a pak to dokáže zaimplementovat. To u nás samozřejmě není, u nás opravdu to vzdělávání z pohledu jako praxe, z pohledu jako kvality je hrozně jako nic moc úroveň, když člověk narazí na nějakého dobrého srdcaře na někde, tak má pocit, že vlastně je vytlačený tím systémem, jako mimo, že prostě hlavně nevystrkují moc jako růžky a nevymýšlejí nějaký jako nesmysly a je hodně administrovaný. Na druhou stranu vidím, že tady vznikají ty soukromé školy, které jako jsou zajímavé a jestli někdy do něčeho dalšího jako budu investovat, to může být opravdu klidně tímhle směrem. a, a takže jo, jako mě školství jako zajímá, ale jako my jako firma jenom ta finanční gramotnost. Zároveň, že když se bavíme o investování, tak prostě nejlep, jako první investice, o který by každý člověk měl vždycky přemýšlet, tak je investice do vzdělání. Ano. To je prostě alfa, jo, omega všeho. ze sebe prostě, no. kompetentnějšího a budeš schopnější a, a musí mít jako, pak tu motivaci. No. teď mi znegoval, zne to jako hustý, prostě Mirek Singer v to pondělí jak prohlásil, prostě, že máme brutální zaměstnanost, ještě jsem šel půl milionu Ukrajinců a my nerosteme. Jo, my jsme jako národ lidí, co dělají hodně práce a úplně na nic. Jo, a nic to není. Jo, takže ta naše produktivita, efektivita je... Tak se nám zpomalila, že o nás předbíhají v no, jasně, v ostatní je, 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 to země. Ex, je to, velmi špatný a určitě v tom hraje roli i to, jako to vzdělání a ta situace na středních školách, tak to je... Já si myslím, že to je těžký, že ta, ta, ta předvídat ten demografický vývoj a reagovat na něj. Uh, prostě jedna věc je, jo, že ta dostupnost těch škol je těžký. Jo. Hm. Zároveň spíše možná teďka to téma, co se víc řeší, je vlastně jakože zřídit novou školu, že by byly subjekty, který by chtěli, ale vlastně je to tak strašně složitý. No jasně, ano. Že to je vlastně ano. možná ten větší problém. Ano. Já chápu, že stát ano. nemůže zajistit všechno, ale zároveň nedá prostor pro soukromý ano. sektor, aby tady ty kapacity vybudoval. Jako Evidentně to jde, protože ty školy tady jsou, ale ano, je to těžký, je to drahý. My jsme chtěli tady tu výšku, tak ty podmínky. A zase, no, tak je, jako řekl bych, dokonce to škol si možná horší, jako ta vysoká škola byla horší než ta bankovní licence, že vlastně fakt jste museli mít budovu už pronajatou, vlastně skoro koupenou, prostě vybavenou, všechny ty profesory, a pak by začal někdo řešit, vlastně, jestli vám dají jako tu, tu licenci nebo ne. A to bylo, když jsme to řešili jako deset let zpátky, to jsme byli hodně navidní. No, takže to není jednoduchý. Takže to nevyšlo s univerzitou, tak jste řekl, tak záleží banku. Ta banka, bude, ta banka bude, <laughs> lepší. Brnkačka. bude lepší. Ale je to vlastně podobný, člověk <laughs> musí mít všechno dopředu. A až pak teda může doufat ne, vlastně. Víte, jako co je že na bance vyděláte aspoň víc peněz než na univerzitě. Jasný. To je pravda, to je pravda. Ale, a, a dělali jsme to obo, oboje, jakože jsme to dělali, jakož s tím, že jsme se to jako těšili, ta škola, tam jsme měli velmi jako naivní, ale jako hezký představy, jo, co jak jsme chtěli vzdělávat. Jsme dělali jako skupinka, sice jako s partners, ale jako lidí, co jsme jako studovali, někteří studovali v zahraničí. A strašně se nám líbila ta představa, prokombinovat fakt tu praxi s tou teorií, vzít tam ty správné lidi, vzít tam ty zajímavé lidi, prostě a udělat to jako zajímavý, no? hmm. A namotiv, namotivovat ty lidi, aby se chtěli vzdělávat, ty děcka, aby tam jenom neseděli z to odsedět, ale aby byli, měli radost toho, co se jako školí. To to řekni pánu bohu své pány, jestli ho chceš rozesmát. No, tak... jo, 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 jo. A vlastně na závěr, vy jste to zmínil na začátku, to téma multigeneračních firem. a vy to vlastně máte, sám jste říkal, že jste se vlastně musel zamyslet, jestli to nemáte moc ostrý na, na, na svoje děti, tak jak vy to vlastně máte nastavený a spíš jako jak o tom přemýšlíte přesně dlouhodobě, že chcete, aby ta firma tady nějakým způsobem byla dál, aby fungovala, což vlastně, my jsme se tam někdy spolu bavili, že to vlastně není ani úplně jednoduché nastavit, vymyslet ty konstrukce, kam se budou převádět peníze, kdo je zpravuje, kde je nespravuje, taky se nás můžete trošku vlastně provést. to může být ty inspirativní pro spoustu lidí, kteří ty téma řeší. Jak, jak to aktuálně máte? Uh, tak my už jsme, jako jo, už jsme zrealizoval nějaký koncept, uh, který má za cíl několik věcí. První jako cíl byl opravdu zajistit, aby ta, to, co jsme, co jsme budovali, tak mohlo nějak prosperovat a růst dál, protože to vnímáme opravdu jako platformu pro podnikání mnoha lidí. Kdybych měl výrobní firmu, která něco vyrábí, tak ji můžu prodat jakékoliv jiné výrobní firmy. Já dneska vím, že dneska, kdybych prodal Partners, tak ohrozím opravdu jako živobytí všech těch lidí, co v Partners Nějakým způsobem. A bude se mi to těžko ovlivňovat. A dobrý je, že v tomhle máme obrovskou schodu s Radimem, přesto jsme oba dva úplně jiní, tak v tomhle si naprosto rozumíme, nemáme důvod prodávat, chceme spravovat, chceme rozvíjet a chceme, aby se rozvíjelo i po nás. Zároveň, ale jsme opravdu velmi jiní, i rodiny máme velmi jiný, nejsme jako, že bychom jezdili na rodiny dovolený, a, a že víme ty rizika, které můžou vyplývat jako z dětí a nechceme ani jeden děti nějak jako nutit do toho, jako dělají to stejné, co my. Takže to nechceme mít postavený ani na tom, že děti to jednou budou jako přebírat a my je do toho jako natlačíme atd. Takže jsme chtěli vlastně ty rodiny odstínit od samotného, samotného toho, toho provozu a těch firm jako takových. Takže tak jeden cíl byl zařídit, když tady nebudeme, tak do ty firmy bude vlastně řídit a, druhá věc, otázka byla, co z toho majetku, co se má stát s tím majetkem. A to dneska byla zajímavá diskuze, kdy opravdu uh, jednu věcí, kterou jsem úplně jako zanedbal, že jako, a kterou tam řekl ten kamarád, říká to, jak to dělají ti šlechtické rodi, že opravdu jedna věc je vychovávat k provozu firem a druhá věc je vychovávat zodpovědný správce. Spravo. ten člověk může být doktor, může být chirurg, může být vědec, ale ještě neznamená, že nedokáže pohlídat hmm. ten rodinný majetek, aby nějakým způsobem fungoval. Takže my to máme dneska tak, že já i radí máme svoje nadace. Já radím Lukáš spolu. Ano, radím spolu, spolu základ, hlavní dva. Máme ještě partnery, ale to jsme vlastně dva hlavní nerozluční. Takže každý máme svoje nadace a do ní jsme vložili vlastně většinu majetku, hlavně ty firmy. Jo, nebo tu firmu a ty firmy. Já mám pak ještě jako svůj privátní, jako co mám peníze ve fondech a v investicích a, a samozřejmě dům, kde bydlím a chatu. A to mám furt na fyzické osobě a v sem s manželkou a, a s jetma. takže kdybych se mi zostalo, tak na tom nebo... I s těma hypotékama se to vezmou. A on se to nějak jako pokryje a nějak jako na tom budou jako relativně v pohodě. Ale firmy jsme vložili do těch nadací. A dokud jsme samozřejmě zakladatelé, tak to jako řídíme a ty nadace mají nějaký pravidla, za kterých si mohou ty rodiny příslušníci vytahovat ty peníze. A co můžou ty rodiny udělat? Teď, ty nadace mají rodinnou radu a pak mají správce. Rodinná rada určuje, jedno, určuje ty správce, ale musí se podřídit těm kritériím, co já jsem stanovil. To znamená, že jeden může být za rodinu, to je pravda, jeden musí být s investiční s historií a zkušeností a třetí jako s nějakýma právními zkušenostmi. Uh, pak jsou tam pravidla, jaký peníze můžou vytahovat. Prostě oni nemůžou prodat ty věci, co jsou v nadaci. Ani ti správci, ani ta rodinná rada. Tak nemůžou prodat veškerý finanční biznis. Mohou prodat, kdyby na, jo, kdybych ještě měl podíl ve Fruitysimu, tak jo, to můžou Honzovi, když se s ním domluví, jak to můžou prodat. Ale ten finanční biznis nemohou prodat. A vlastně tam, tam teče nějaká cash, dividend, prostě nějaký peníze a má těma peníze se nějak se spravuje. A oni můžou ovlivnit, jak se spravují. Nemůžou si je zase vytáhnout, tam mají ty pravidla na vzdělávání, na zdraví, to jsou primární dva, nastat do života, to jsme opravdu je tam to první bydlení, pak mají způsob dostat nějaký peníze na podporu jejich podnikání. Tam zase jsem měl dneska výbornou inspiraci, že jedna, jedna, jeden family business mezinárodní to měl tak, že pokud tomu člověku, tomu dítěti nebo někomu dá, dá půjčku banka, tak ta nadace jim z té equity dá, dá, dá peníze na equity. Znamená, pokud banka půjčí 500 tisíc, tak OK, nadace dá druhých 500 klidně. Jo, protože ta banka věří, že vlastně to, to prověřila a pak není problém dostat na equity. A pak, dí pak podnikej. ale samozřejmě stejně ta správní rada to musí jako zvážit, jestli to není úplná blbost a A tohle chci ještě hodně jako analyzovat. A pak já tam mám to, že ty přímí potomkové mají nárok na průměrnou mzdu měsíční, co byla vlastně, co je ve v ekonomice, tak to můžou dostávat. A tam jsme měli právě tu diskuzi, že to je moc málo, že to je moc přísný. Zase jako já, kdybych začínal s tímhle, tak nevím, jestli bych ještě vůbec šel pracovat, že bych se našel nějaký porový šolik, dostal bych průměrnou mzdu. A něco, k tomu a... něco k tomu. A... V brně vám to stačí, že jo? Takže jako nebudete se mi špatně. Takže já jako jenom jsem nechtěl, aby, aby měli vlastní motivaci. Ale řeším situace, že od dcera ta směřuje hodně do vědy, takže jako kdyby zase chtěla dělat fakt tu vědeckou práci, tak bych nechtěla, aby vůbec na peníze myslela, ať se má dobře, protože bude prospěšná někde jinde. Syn ten směřuje do IT, takže když bude ITák, tak ten si vydělá dost peněz, tomu mám chuť nedat vůbec nic. Člověk, ty ITáci mají dobrý peníze. Každé a, dělním, vaše nedělní jako debaty rodinný a ty nic nedostaneš a to, to ty peníze dostaneš, aby si v klidu mohla bádat. A... Jo, no, no, to jasně, no, ale oni jsou sebevědomí. Jo, já si myslím, je že oni to vůbec neřeší. že si myslím, že si jako věřej to, že já vždycky říkám, že největší dát, co se mi dali, je to vzdělání, to znamená dobrou školu, dobrou výchovu a opravdu osobní příklad. Jo, a že opravdu žijeme jako aktivní život, Uh, takže v tom jsme, a pak už se jako myslím, že o všechno ostatní postarají. to rodiče řeší víc než ty děti. Jo. Ano, to tě, protože, to je velký téma u rodinných firm, obecně vlastně, u toho předávání, že se vlastně často přesně ty majitelé nedokážou představit, že to bude víc někdo jiný, ať už z té rodiny, anebo vlastně vůbec někdo jiný. A to, co se zmínil o těch šlechtických rodech, tak teď jsem za to, to mluvil s více roli lidma, že přesně ty se vlastně rodí jako správci majetku, vlastně nikdy, ne, nikdy nebyly jejich a oni jsou ty správci, který zase předají jo, na další a, generaci, A, a což pustí. je zároveň to, že nám tady chybí samozřejmě ta historická linka přerušená, takže vlastně my nemáme na co navazovat a musíme ano. to vybudovat, vybudovat. A to sami. se mnou jako hrozně rezonuje a já to mám ještě tak, teda že v té nadaci, říkám, jsou tam tyhle fondy na to zdraví, uh, talenty, uh, vzdělávání plus nějakou tu podporu, a 50% vždycky veškerých peněz, co tam jsou, tak musí ta správní rada nebo ta rodinná rada s těma správ, správní radou musí určit nějaký charitativní projekt to dají. Vždycky jako 50% těch peněz. Protože já tam nechci, jako, aby dávali 50% majetku, že furt bych chtěla, aby ten majetek fungoval, vydělával peníze, dokud funguje a, a vlastně, ať teda vlastně polovička toho vždycky, co tam je, což reálně vždycky pak bude víc, že jo? protože on se neutratí, uh, polovička všeho na to, když dávám tak málo, tak vlastně jako tam toho hodně zbude. A mám nějaký směry, které jsou pro mě důležité, které jsem jim řekl jako přání, že bych chtěl, aby vlastně to šlo těma směrama. a oni v dané období rozhodují, jestli je to klima nebo je to jako podpora vzdělávání, uh, nebo je to jako podpora dětem, co neměli takový štěstí jako moje děti a, a, a jiný děti. Takže jsou tam nějaké jako takové oblasti, které jsou vydefinované, ale tam asi jako nebudu bránit tomu, když v dané době si řeknou, jo, jsou to jiné veřejně prospěšné jako věci. A, takže vrátí to jako zpátky. A pak důležitý moment ještě byl, že oni to nemůžou prodat a kdo to bude teda řídit. Če dneska opravdu jako se to hodně točí kolem něj, kolem Radima. Uh, a ta závislost jako je velká, protože tam máme super osobnosti, dobrý lidi, tak jako vlastně furt to vymýšlení je hodně u nás a oni hodně ty věci jako odpracovávají. A samozřejmě nemne jsou tu odpovědnost takovou, takže jako nemají ani tu odvahu jít do těch věcí, že by řekli, přišel by člen boardu, řekl, hele, pojďme založit banku, někde se ženeme pár miliard a založíme banku. Jo? Tak to by jako neudělali logicky. Uh, a, a, my jako tady už začínám trošičku vězit v profesionální board, ale zároveň mám obrovský děs korporací. Protože jako motivace z korporací je z principu jako špatná. Protože jediný tlak je, že nahoře jsou stakeholdři, to jsou akcionáři. Dneska už ten veřejný tlak je natolik velký, že už si jako uvědomují, že nejsou jediní stakeholdři, to je dobrý. Ale i tak furt je to takový, že zejména na tom finančním světě, že ten jako generál musí přinést hlavně zisk. Když ho nepřinese, tak je to vlastně jako špatně. A tam se mi zlíbí, že vlastně ten tlak tam u nás takový nebude protože oni si, vlastně nezvý, oni si, nezvýší svůj benefit. Tak jako, I kdyby ta firma vydělala dvakrát víc, hmm. tak, oni tak jejich benefit je furt stejný. Oni z toho nebudou mít víc. A, takže vlastně i ten, i ten, i, ten, board se snad pak dokáže rozvat správně a tam to máme udělaný tak, že máme společenskou dohodu a veškerý finanční biznis, jakmile já a radím nebudeme, to znamená, už nám nebude to osobní řízení, tak bude, bude board volený asi sedm lidí, zvolených posi ano, na každá nadace si zvolí jednoho, a, ale bez nějakých speciálních práv, a zbytek je volený. Uh, těma různýma segmentama. Jo, to Martin Švec, když bude generál pojišťovny, tak bude jako v tomhle boardu. Podobně šéf investiční společnosti, šéf banky a pak si vlastně lidi vlastně v distribuci v Česku si zvolí jednoho a jednoho si zvolí někdo další. Že máme tam nějaký volební nominační klič, způsob, nějaký nějaké jo. volební klíč, ten se z toho stane sedmičlený board skupiny, ten zvolí jednoho jako předsedu a pak samozřejmě každá entita má svého šéfa. Takže doufáme v nějaký jako profesionální board, který to dokáže řídit a nebude mít nesprávnou motivaci. No, takže a fun nad tím samozřejmě dá přemýšlím, dneska bylo fakt pár zajímavých dobrých jako myšlenek, Uh, je fakt, že kluci jsou jako z velkých jako family uh, businessů, takže, uh, takže vlastně zároveň mi říkají ty zkušenosti z toho family business network, nebo jak se to jmenuje, to je banka, že tam opravdu tím, že my vlastně nejsme vloženi za family business, že jsem tam jenom já a vlastně tam jenom radím, a, takže nejsme jako family, jako businessoví a my nejsme provázaný rodině. A, takže oni mají jako spoustu inspirace, že to je zajímavé, no, ty rodinné ústavy a a, tak, no. a je to něco teda, o čem jako teďko i přemýšlíte, že byste to v nějakém jako blízkém horizontu zrealizovali třeba ten profesionální board, nebo ne. to je opravdu jako, abyste spíš měli pro strýčka příhodu jako to připravený. Ne, teď je to tak, že my to máme vytvořený a, a vlastně ty nadace existují, je v, nich, je v nich ten majetek, ale jako jak ta správní rada, tak ta rodinná rada, tak ten board, vznikne ve chvíli, kdy nebude. Až vy dva se rozhodnete, že odejdete, nebo... Přesně, odejdeme a nebo umřeme. Umřete. Jo, tak my doufáme, že u toho umřeme, ale nebo... nebo... Protože druhá varianta je, že jsme natolik nemocní, že nemůžeme jako pracovat. Takže jako my furt doufáme, že jako budeme schopni jako Teď pracovat. Poslouchej ty vaši kolegové, říkají si, ježíš, pane, on tady chce být až do smrti. <laughs> Já si myslím, že dobře, no. Že dobře. Že jako, zase jako my necháváme jako velký prostor, že opravdu jako ta moje role v té firmě je spíš být ty dva, tři, čtyři roky jako dopředu, se dívat, kam jako dál jdeme, vždycky nějakou věc roztlačit, vytvořit. Ale jinak samotné ty věci tam už seberalizují, se ty lidi. Někdy teda zároveň, že je tak samozřejmě to jako bolí a bolí to ty lidi, kteří to musí jako odpracovat. Protože já vždycky říkám, oni vždycky dělají stranu, že jo. No ty si myslíš, že už to vymyslel a už bývá jenom to odpracovat. Ale samozřejmě ono to jako vymyslet, druhá věc je to skutečně to vymyslet a domyslet a promyslet, to jsme pochopili až po pár letech, a pak ještě odmakat. No. Mm -hmm. No, tak protože přejeme do dalších dekád v biznesu, dlouhých dekád v biznesu. Doufejme. Hodně štěstí a uvidíme, až se tady zase potkáme znovu, v jaký fázi budete mít tyhle všechny věci namyšlený a zase někdy na viděnou, naslyšenou. Taky, moc děkuji vám, taky samozřejmě držím palce, děláte to moc hezky. Martin vlastně vždycky říká, že jsem na vás moc hodný. A... <laughs> tak, jo. tak, jo, děkujeme, ať se daří, díky. Tak se, na shranu.